Dobrý den, moje jméno je Amálie Hilgertová a v tomhle videu bych ráda shrnula, proč bych chtěla nastoupit na nový obor management udržitelnosti na VŠE. Tak prvně z VŠE mám dobrou zkušenost už ze svého bakalářského studia, což je i vlastně moment, kdy jsem se poprvé dozvěděla o tom, co je to ESG a o tom, jaký bude mít do budoucna vliv ve firmách. Potom jsem se rozhodla ve studiích nepokračovat, protože jsem se nebyla úplně jistá, čím bych se vlastně chtěla v kariéře dál zabývat a pracovně. A proto jsem se rozhodla dát si pauzu a začala jsem se trochu více angažovat v rodinné firmě a do toho vlastně nadále vrcholově sportovala. V té naší firmě jsem uvažovala nad tím vlastně, čím bych se chtěla do budoucna hlavně zabývat, protože momentálně tam spravuji sociální sítě a tak nějak vnitřně cítím, že to není úplně to, co bych chtěla vlastně od života a práce. A ta udržitelnost mi vlastně i hodnotově dává velký smysl a je to oblast, ve které bych chtěla tu naší firmu posunout dál a kde si umím představit tu spolupráci. Potom bych vlastně ráda tu svoji profesi posunula i do té role konzultanta pro jiné firmy, protože vím, že nechci být pouze v té naší rodinné firmě. A tady tyhle dvě věci jsou vlastně mojí hlavní motivací, proč jsem chtěla začít tuhle oblast studovat a proč bych se v ní chtěla vzdělávat na nově otevřeném oboru management udržitelnosti. Takže tohle je za mě všechno a děkuju za pozornost.